vás. I vás. Vás taky. Vás taky. Dobře všechny. Tak, jsme rádi, že jsme se tu mohli se zase sejít. Do ty, co nás neznají, jsme pár plozemí předpočné, Telemat. A Telemat? Je to již třetím rokem, společně kouzíme a snažíme se stát neustále z dokonalost. Což můžete dneska sami posoudit. Nyní se všichni pohodlně usaďte, složte ruce do klína, to plné plné kouze to právě začíná. Hezky se bavte. Mám tady malý balíček též. Já mám opravdu speciální bíle. Tak, momentálně teďka bych potřeboval nějakého dobrovolného diváka, takže třeba vy, jestli můžete jít tamto s tím. Zatleskáme. Mám zde balíček, které zamíchejte ho, jakkoliv. Máte? Celý? To vemu, skontrolujte do obalu, protože tam nic není. Já znám, dobře? To potřebuje se štát. Skontrolujte výhle, že nejsou to nějak speciální nebo upravení. Pořád? Tak, já teďka takhle pojedu, řekněte si stop, tak chcete. Zamítá se ten balíček. Tady jo. Chce si tohle spodní kartu. Dejte jí do té obálky. Můžete jít dole, teď nemusíte. Počítáme ty bíle. Tak a teď vás poprosím, ještě tamhle dozadu. Ještě to obálku. To by bylo všechno. Dvě nejsou zdravní, nasadě mě. Tak, vezměte tu obálku. Tak, na sebe, nejvíc, ještě víc, ne, to víc, jak si můžete. Já to přesto, přes ty bíle vidím, že máte červené tričko, tak to bude červená. Jste paní, takže to bude dáma, a každý člověk má se dělat, myslím, že tam bude dáma se to, a otevřete obálku, a je tam je to dáma, nevíš? Kvěčko. Kvěčko, ano. Je to tak. Děkuji. Děkuji, že budu potřebovat tyhle tři provazy. Já takhle slíbu mezi vás. Poprosím třeba vás, složte ten provaz, tak aby vzniknul kruh pevný. Tři provazy. Jeden, dva, tři. Já se nyní pokusím ty provazy dát dohromady nějakým způsobem. Jde to nějak, ale než bych je nějak rozvazoval, nebo co myslíte? Já myslím, že stačí, aby takhle vzít. Takhle stačí vzít. A můžu způsobem takhle zatáhnout. Jednoduché, ne? A vidím, že mi nevěříte, proto má. Tři zcelené provazy. Děkuji, že to byla reakce dvou diváků. No já poprosím třeba vás, dejte tu obálku, je tam předpověď. Teďka budu potřebovat dobrovolného diváka, co bude tam nahoru. Hlásí se někdo?
Zatleskáme. Mám zde balíček, ve kterém je 52 kec. Ještě upozorním, toto to je experiment. Neříkám, že to může být. Tohle balíček je 52 kec, každá je jiná, balíček je zamíchaný, prostě můžete vyrobit. Položte svoji oblíbenou ruku na ten balíček takhle, pravá ruka. Zavřete oči a myslete na číslo od 1 do 52. Myslete, no. Máte? Tak, řekněte to číslo. 33. Nechcete jít? Nechcete. Pak ne? Ne? Dobře. Kudejte pryč. Jo, opatrně. Pojď. Nastavte ruku. Ještě zde takhle. Tak, nezbyla tam žádná jiná. Tak. Řekla jste číslo 33. Budeme počítat do 33. Ano? Nastavte dlaň. Jedna. Počkejte se mnou, jo? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Tak, podržte jí. Prosím, načijete obálku, vyndejte z toho tu kartu. Řekněte, jaká to je karta? Pětka. Srdcová. Pětka srdcová. Vy máte taky pětku srdcovou. Tyhle dvě, dobře?
Mám tady tenhle slovník, zkontroluji, jestli není nějak označený, podívej se na stránky a najdi počet stránek, kolik má. Kolik má počet stránek? 344. Poprosím teďka potřeba vás, napište číslo od 10 do 345. Máte? Tak, tam vzadu. Tak, prosím tě, koukni se na tohle číslo, neříkej ho, jen se podívej na tu stránku. Oni neříkej, vidíš to číslo? Dobře, koukni se na tu stránku. A nahoře, vedle toho čísla stránky, je nějaké slovo, neříkej ho, je tam. Jo? Dobře, zapamatuj si to slovo. Úplně nahoře vedle čísla. Tak, zavři to. A... Koukej se mi do očí. A my si... Moniko, nepodváděj. Předpověď? Řekni, co tam bylo. Hát. Děkuji za dostanou. Poprosím třeba vás, zkontrolujte ten řetěz. Zkontrolujte, jestli tam je nějaká karabina nebo něco, co tam být nemá. Není? Nebo? Je pevné. Toto kouzlo je vysoce nebezpečné. Neskouší to nikdo, nikde. Je to můj oblíbený pytel. No, je všude se mnou. A já potom se ptám vás, zkontrolujte, že tam něco není. Já vás tam nemůžu stykat. Že tam není nic skleného, ani není zezadu nějak suchý zip, nebo ne? No, tak děkuju.
nějak falešný. Já s ním svážím poliku. Thank you.
jsme tím měli třeba znamení, nějakého zjerovu. Už tak vás poprosím třeba nějak dozorovat, už je na mě moc dlouhý, tak už to je něco kratšího. Tak, zase si budete představit, že to píšete bílou třídou na černou tabuli, jo? Řeknu teď. 3, 2, 1, tak. Já mám. A to si tak přeložím. Mám takový kolik. Tak, je to přímo vaše znamení, nebo je někdo tady? A je ten někdo tady v sále, nebo není?
poděkovat organizátorovi tohoto programu, že nám umožnil vystoupit před tak skvělým publikem, jako jste byli. Přejeme vám krásný vánoční svátek, krásný rok 2013 a zase někdy. Naschledanou.